patří do dějin. Uhlí ropa plyn patří do dějin. Turów zavřít hned. Chceme vodu zpět. Vystup z auta a pojď s náma. Turów zavřít hned. Chceme vodu zpět. Turów zavřít hned. Chceme vodu zpět. Uhlí patří po zem. Uhlí patří po zem. Uhlí patří po zem. Uhlí patří po zem.